Dobrý den, slečno. Dobrý den, mohl bych se vás zeptat jenom? Ano. Prosím vás, nevíte, kde je tady náhodou fitko? Ježiš, tak to nevím. Tady zrovna asi není, ono bude až někde u centra blíže. Bydlíte tady, nebo nejste odsud? Já jsem tady na návštěvě, takže... Aha, takže taky nevíte. Ne, nevím. Já jsem Tomáš. Já to. Já jsem z Ostravy. Z Ostravy? Já to tady moc neznám. Jste přijala až z Ostravy? No, tady znám. Já jsem vám trošku teda lhal. Aha. Já jsem odsud. Teda ptal na to fitko. Já jsem s váma chtěl nějak navázat konverzaci, protože bych vám chtěl něco nabídnout. A? Nevím, jestli můžu takhle jako hned. Jste stydlivá? Aha. Já bych vám chtěl nabídnout peníze. Ježíš, a za co? Třeba když se mnou půjdete na kafe. Já celkem jakože i spěchám, takže to nevím. 100 euro. Ne, to je blbost. Jakože mi nevěříte? Ne. Ok, já vám to ukážu. To víc nechci na kafe, že to nevím. Ne, to ne, musím jít pryč. Nemůžu na kafe. Jakože nemůžete nebo nechcete? Nevím, no. A kam musíte? Když jste na návštěvě, tak do práce asi nejdete. No, to ne, no. Kolik vyděláváte v Ostravě? Tak normálně. Tak normální člověk. Kolik vydělává normální člověk? Už já nevím. 10, 15. Měsíčně? No. A co děláte, když se můžete? Já studuju. Aha. Studentka dokonce. Tak nějaká brigáda nebo tak? No, něco málo je. Kolik si vyděláte měsíčně? Nic moc. Řekněte od boku. Tak já nevím. Tak 4, 5. A vy nejdete na kafe za 2,5 tisíce korun? Ne. Vás neznám vůbec.